Dobrý den, tak já bych ráda teď obrátila vaši pozornost trochu jiným směrem, a to směrem k tukové tkáni. My se u nás v laboratoři patofyziologie tukové tkáně už dlouhou dobu zabýváme jednak metabolismem, jednak imunitním stavem tukové tkáně. A asi takovým nejrozšířenějším onemocněním, které souvisí s tukovou tkání, budete souhlasit, že je obezita, která se tedy vyznačuje progresivním zvýšením obsahu tukové tkáně. A s tím souvisí negativní konsekvence, jako je systémový prozánětlivý stav a celá řada klinických vlastně rizikových faktorů, jako je zvýšené riziko především diabetu druhého typu, jednak to jsou zvýšená prevalence hyperlipidemie, kardiovaskulárních onemocnění a celá řada dalších rizik. Tuková tkáň, nebo předpokládá se, že ten mechanismus a ta souvislost s těmi dalšími rizikovými faktory souvisí s endokrinní aktivitou tukové tkáně. Jelikož my už dnes víme, že tuková tkáň není pouze pasivní zásobárna energie ve formě triglyceridů, ale že má i výraznou endokrinní aktivitu, že sekretuje velké množství faktorů. Mezi něž patří teda jednak mastné kyseliny, já tady mám jako free fatty acid, a další lipidové mediátory, jako například v poslední době objevené FAHFA, PAHSA, což jsou estery, tedy mastných kyselin, které se zdá, že mají výraznou signalizační roli na periferní orgány, játra, sval, mozek. A dále jsou to cytokíny sekretované tukovou tkání, asi nejznámější IL-6, TNF-alfa, MCP-1, ale i řada dalších. A takzvané klasické adipokiny sekretované z tukové tkáně, asi nejznámější leptin, adiponektin, budete znát. Všechny tyto faktory produkované v tukové tkáni jsou vylučovány do cirkulace a mají nějakou další signalizační roli v periferních orgánech, v insulinosenzitivních orgánech, jako jsou játra, sval, jak jsem říkala, a mozek. To jsou asi ty nejdůležitější. Oni zřejmě signalizují i v dalších periferních orgánech, ale to se stále ještě zkoumá a nevíme tam ty efekty. Tyto látky jsou sekretovány různými buněčnými typy v tukové tkáni. Těmi základními kameny jsou samozřejmě adipocyty, neboli tukové buňky, ale tuková tkáň obsahuje i řadu dalších buněčných typů. Jednak to jsou endoteliální buňky, kmenové buňky, prekurzory adipocytů, neboli preadipocyty, ale pak i celou řadu imunitních buněk, makrofágy, monocyty, lymfocyty. Co se děje při nějakých patofyziologických stavech, třeba právě při té obezitě, dochází k tomu, že ty adipocyty vlastně při tom zvýšeném přísunu živin, mastných kyselin, sacharidů a tak dále, se zvětšují. Dochází k takzvané hypertrofii těch adipocytů a adipocyty začínají sekretovat více prozánětlivé markery, jako například právě IL-6, MCP-1. Dochází i ke zhoršené diferenciaci těch stávajících prekurzorů neboli preadipocytů a tím dochází k celkově hypertrofii teda té tukové tkáně. A jakému si vyššímu zánětu, ten vyšší zánět přispívá zase k vyšší atrakci imunitních buněk. To znamená, že my pozorujeme u obézní tukové tkáně vyšší zastoupení lymfocytů, makrofágů a tím vlastně dochází k takové smyčce zase zvýšeného zánětu, protože opět ty imunitní buňky nám sekretují další prozánětlivé markery. A to celé vede k tomu, že ta tuková tkáň sekretuje více těchto zánětlivých markerů do cirkulace, zároveň schopná pufrovat vlastně ty mastné kyseliny z oběhu, protože ten vlastně primární účel tukové tkáně je vychytávat mastné kyseliny, ukládat je a pro další příští použití, kdy je bude tělo potřebovat. A ta hypertrofická tuková tkáň vlastně tohodle už není tolik schopná, potom ty mastné kyseliny se nám ukládají v takzvaných ektopických úložištích, jako jsou právě játra, sval, epikardiální tuk se nám zvyšuje. Takže tohle všechno vede, dá se říct, k metabolickým onemocněním, která jsou potom spojena s obezitou. Tak já jsem vám teďka ukázala trošku, jaké mechanismy, ty jsou ale všechny prokázané jasně na myších. A my se snažíme vlastně translatovat tento výzkum na lidi a snažíme se vlastně zkoumat, zda všechny tyto mechanismy jsou i u lidí možné pozorovat.
ale ty metodiky nejsou zrovna příjemné, jsou relativně invazivní. Tady vám ukazuju obrázky z biopsie tukové tkáně, takže to je jedna z nejčastěji používaných metodik, kdy tady my odebereme jehlovou biopsii tukovou tkáň. Tam vidíte takový kousek, dá se odebrat tu jehlovou biopsii přibližně 2 gramy té tukové tkáně, a kterou dále můžeme studovat. Používáme různé metodiky, jako je RNA exprese, průtoková cytometrie, nastanovení imunitních buněk a tak dále. Já bych vám dneska chtěla ukázat výsledky z takzvaných explantů tukové tkáně, kdy je tuková tkáň nastříhaná na malé kousky a pak je kondicovaná v médiu 4 hodiny. My pak odebereme ty média a tam můžeme stanovovat ty markery, které jsou sekretované z té tukové tkáně, z toho tuku. Takže to je jedna z takových nejvíce invazivních metod. Další dvě metodiky, kterými můžeme studovat tukovou tkáň, je takzvaná metoda kožních puchýřů a mikrodialýzy. To jsou tedy už trochu méně invazivní metody, kdy můžeme sledovat ten sekretom. U těch kožních puchýřů my vlastně aplikujeme takové komůrky, které vidíte tam na tom horním obrázku, které jsou připojené k vakuové pumpě. Vytvoříme podtlak, vytvoří se puchýře, do kterých přechází vlastně tekutina spod koží a spod té tukové tkáně, která je, v tomto případě to byla vlastně oblast stehen a jíždí tedy ta genoidní tuková tkáň. A to trvá asi 4 hodiny, ten vývoj těch puchýřů, a potom je odebráno jehlou vlastně ta intersticiální tekutina, která se tam nashromáždila. A metoda mikrodialýzy, tam je vlastně zavedena taková sonda, takový dializační katetr, který je vlastně podobný jako běžnému dializačnímu, ta membrána je podobná, zavede se sondička do abdominální tukové tkáně, nebo i do té genoidní se může, a přes tu membránu přechází látky z tukové tkáně dovnitř do sondy, ta sonda je promývána perfuzátem a sbíráme takzvaný dializát, do kterého přišly ty buňky z toho tuku. Všechny tyto metodiky nám tedy umožňují nějakým způsobem sledovat sekretom tukové tkáně v in vivo, dá se říct, u pacientů, ale je tam jedna limitace, a to, že ten zisk toho vzorku je velmi malý. My máme objemy, například ty média z explantů, zhruba 50 až 100 mikrolitrů jednoho vzorku. U toho mikrodializátu, jelikož je to promýváno velmi pomalu, asi 1 mikrolitr za minutu, tak vlastně za hodinu nazbíráme 60 mikrolitrů vzorku. A stejně tak té intersticiální tekutiny z toho jednoho puchýře se odebere asi 100 až 300 mikrolitrů. Takže uznáte, že ty objemy jsou velmi malé. Pokud bychom na to použili ELISU na stanovení cytokínu, tak nám stačí tak zhruba asi na 1 nebo na 2. Takže proto my využíváme tady ve spolupráci s laboratoří pana profesora Topolčena, s Jindrou Vydřichovou, multiplexovou analýzu, kdy stanovujeme panely cytokínů, jednak to jsou nějaké adipokinové panely, adipocitární panely. A zároveň tady stanovujeme u těch pacientů plazmě cytokíny. Tam je potřeba upozornit, že vlastně ty koncentrace v té tukové tkáni jsou asi tak 1000x vyšší než v plazmě. To znamená, že na ty plazmatické cytokíny musíte používat high sensitivní kity, na ty naše vzorky, které máme z tuku, tady ty běžné panely bohatě postačí. A teď bych vám ukázala pár výsledků z našich 3 studií, které teďka probíhají na našem pracovišti. Ta první studie se týká seniorek nebo efektu cvičení a omega-3 suplementace na metabolické zdraví a tukovou tkáň u seniorů. To je vlastně skupina seniorek, protože my i při stárnutí vlastně sledujeme podobné změny v té tukové tkáni jako při té obezitě. Dochází tam k hypertrofii, dochází tam k zánětlivému stavu. A my jsme se v naší práci zaměřili na to, jestli je možné tady tu dysfunkci té tukové tkáně, ten nepříznivý stav ovlivnit pohybovou aktivitou. Takže máme skupinu seniorek, které jsou dlouhodobě trénované, cvičí minimálně 10 let, 3x denně, většinou jsou to nějaké trenérky, senior klubu a podobně. A porovnáváme je se skupinou seniorek, které jsou netrénované, nebo tedy nevykonávají žádnou pravidelnou aktivitu. A zároveň ty netrénované seniorky jsme potom vystavili 4měsíční intervenci, kdy ve spolupráci s FTVS oni cvičili 4 měsíce, 3x týdně aerobní dohromady se silovým tréninkem, a dívali jsme se na charakteristiku tukové tkáně a především tedy na ten zánětlivý stav. V další práci tam kolegyně sleduje efekt
lymfedému nebo vlastně tukové tkáně, která se rozvíjí v oblasti lymfedému, kde máme pacientky po nějaké onkologické operaci, většinou po operaci prsu, kde dochází vlastně k zhoršené lymfodrenáži v jedné paži v těch lymfatických uzlinách. Tady vidíte, jak vypadá ta paže s tím lymfedémem ve srovnání se zdravou paží. A vlastně opravdu ve chvíli, kdy máte zhoršenou lymfodrenáž, tak dochází ke zmnožení tukové tkáně v té oblasti. A neví se proč, neví se, ta patofyziologie není známá. Takže my jsme se chtěli podívat, zda tam jsou nějaké metabolické změny, zánětlivé změny a tak dále v této tukové tkáni. Zároveň to ještě děláme pro srovnání u žen s genoidní obezitou, kde se opět předpokládá zhoršená lymfodrenáž v této oblasti. A v té poslední studii srovnáváme skupinu mladých mužů, kteří mají příbuzné s diabetem, se zdravými kontrolami. Tady vlastně ta hypotéza je, že jelikož obezita je spjatá s vysokým rizikem diabeta druhého typu, tak my hledáme časné markery, jestli se mohou v tukové tkáni vyskytnout ještě předtím, než ten diabetes vypukne, nějaké markery, které by souvisely s tím, že tam je zvýšené riziko toho diabetu. Tak a tady je výsledek teda z té poslední studie, o které jsem mluvila, to znamená ty zdraví muži s predispozicí k diabetu a se zdravím a zdravé kontroly. Tady vidíte, že ačkoliv ty muži jsou zdraví zhruba 40 let, plus minus 5 let, tak už v té časné fázi se tady vyskytuje zvýšená hladina IL-6. Bohužel máme malý počet těch lidí zatím, takže uvidíme, jestli to dosáhne statistické signifikance, ale ty cytokýny, které jsou sekretované z tukové tkáně, se zdá, že už je tam nějaká porucha toho zánětu, už nějaká dysfunkce té tukové tkáně se tam začíná vyskytovat. Tady máme výsledky z té druhé studie, to jsou ty ženy s tím lymfedémem. Vidíte, že tady teda opravdu v oblasti toho lymfedému je obrovsky zvýšený ten zánět, ta sekrece těch zánětlivých cytokýnů je tam zvýšená až 100x třeba IL-6, IL-8, MCP-1, všechny tyto markery, které jsme stanovovali, jsou zvýšené u té končetiny s tím lymfedémem, což znamená, že opravdu ten zánět tam hraje velkou roli. A tady jsou výsledky z té studie s těmi seniorkami. Tady to je srovnání těch trénovaných a netrénovaných seniorek. Tady vidíme, že opravdu ty seniorky, které jsou trénované, které dlouhodobě vykonávají pohybovou aktivitu, tak mají nižší hladiny IL-8 a TNF-alfa, tedy těchto prozánětlivých cytokínů. A podobný výsledek jsme získali i po tom 4měsíčním tréninku, kdy u těch netrénovaných seniorek po 4 měsících nám klesly hladiny v tukové tkáni, jak IL-8, tak TNF-alfa. To znamená, že tyhle dva cytokíny jsou zřejmě nejcitlivější, dají se ovlivnit tou pohybovou aktivitou. Ta omega-3 suplementace, kterou jsme jim k tomu ještě dávali, se zdá, že na to neměla nějaký výrazný vliv protizánětlivý. Takže to bylo takovým letem světem. Já bych ráda tedy shrnula to, že multiplexová analýza v kombinaci s těmi dalšími technikami, které využíváme, je velmi účinným nástrojem v našich klinických výzkumných studiích pro sledování zánětu v tukové tkáni. Že ten zvýšený prozánětlivý stav se vlastně vyskytuje opravdu u většiny těch patofyziologických stavů, které sledujeme. A můžeme ho snížit pomocí různých intervencí, jako je například pohybová aktivita. My jsme v našich dřívějších studiích prokázali, že i dietní intervence jsou efektivní na snižování toho zánětu v té tukové tkáni. Takže pokud bych to měla shrnout tak jako trošku populisticky, tak v podstatě získáváme stejné výsledky, jako už asi víme. To znamená, když nebudete jíst a budete cvičit, tak budete zdravější a budete mít i zdravější tukovou tkáň. Tak já bych chtěla poděkovat kolektivu naší laboratoře a kolegům tady z Plzně a vám děkuji za pozornost.